nedělní odpoledne vám přeju všem tady u nás v Lidečku pod Čertovýma skalama na 32. ročníku festivalu dechových hudeb v Lidečku. Jsem moc ráda, že jste přišli, že je vás tu tolik, že vás neodradilo ani dálka, ani počasí. Covid už máme za sebou, takže bez roušek, moc ráda vás všechny vidím. Nám většinou všetci děkuju, když někde přijedeme hrát. Ale já vždycky říkám, proč děkujete nám? Však já bych měla děkovat vám za to, že jste přišli, protože kdybyste nepřišli, tak my si tu můžeme tak trochu brnky do rána a bylo by to pro nic za nic a hlavně pro nikoho. Takže vítejte v Lidečku, já věřím, že si to tu spolu užijeme celé krásné odpoledne a teďka bych ráda pozvala na pódium našeho pana starostu, inženýra Vojtěcha Ryzu. Vážení a milí přátelé dobré dechové hudby, srdečně vás vítám u nás v Lidečku pod Čertovými skalami. Možná někteří z vás po roce, někteří už tady třeba delší dobu nebyli. Jsem moc rádi, že jste přijeli, že jste si udělali takový ten čas na dobrou dechovou hudbu. Ale nejenom na to. Věřím, že tady toto nedělní odpoledne prožijete také s přáteli, se známýma. Zazpomínáte na časy, možná na mládí, možná zazpomínáte na tom, co jste všechno prožili a o tom právě to je. Asi každé takové setkání je setkání srdcí a to je moc důležité. A možná na úvod vás o jednu věc poprosím. Ono totiž uspořádat jakýkoliv festival nebo jakoukoliv akci není jednoduché. A možná bych vás poprosil o velký potlesk pro všechny, kteří se snaží to připravit, nachystat, aby to všecko klaplo. Takže poprosím o potlesk. Děkuju vám za ten potlesk, pro společenský klub, pro zástupce složek, který pomohli, pro našu Lidečanku, samozřejmě pro Anetku, která vás bude provázet dnešním odpolednem, tak věřím, že společně prožijeme krásné nedělní odpoledne i večer a třeba, jak se to tady vyklidí, tak si i zatancujete. Tak vítajte a krásný zážitek. Mějte se. Tak, děkujeme panu Ryzovi za krásná slova, za krásná přivítání. Nepřišli jste tu proto, abyste poslouchali naši věci, ale náš zpěv a našu muziku, takže pojďme zrovna na to. Lidečanka je tu pro vás, zahajujeme to dneska jako první, což je pro nás novinka, většinou jsme hrávali třeba druzí, třetí, pátí, ale dneska jsme tu poprvé, nebo ne poprvé, jsme tu po 32., ale jsme tu první, tak doufám, že to zahájíme pěkně a že tu nakopneme tu správnou atmosféru, aby vám to bylo dobře, aby jsme se tu společně užili. Lidečanka a festival pod Čertovýma skalama. Nikdy se jí nevzdají, tvůj
Děkujeme krásně, to byl první valčík, ve kterém se zpívalo o růžích. A růže, jak všichni známe, tak jsou krásné, ale taky mají i své drny, které nás dokážou zranit, ale to k životu patří. Nebudeme tady nostalgicky přemýšlet nad trním, když si můžeme užívat růžičky a krásné písničky, takže pojďme zrovna dál a máme tu pro vás krásnou polku. Nenechal jsem v koně. Ale když je nemám, tak na vás nevím, to je logické, ale většinou si tak všímám, jestli si lidi aspoň podupkávají nohama nebo se trošku jívu do rytmu a tady to vypadá dneska velice pěkně. Zdravím, pane Kohoutek, teď jsem si vás všimla. Náš tady dvorní skladatel Lidečanky, který složil spoustu krásných písniček a některé z nich
hodně z nich máme i na našem novém CDčku, které se nám podařilo vydat právě v době covidové, kdy to nebylo tak jednoduché, ale to CDčko teďka oslavilo rok, bylo vydané ku stoletému výročí Lidečanky a kdyby se vám Lidečanka líbila, nebo jste chtěli další CDčko do sbírky, tak určitě je tam někde vzadu zakoupení. Takže pojďme dál, co tam máme dál? Čekám, až se rozjíždí. Tak trošku na uklidnění a já jsem zdravila pana Kohoutka, ale není tu jenom on sám z těch známých tváří lidečankovských. Zdravím i tady pana Františka Meňase, který se přijel na nás podívat zrovna do první řady. Taky veliký hudební skladatel, který přišel zkontrolovat svého času, dělal i uměleckého vedoucího Lidečance. Tak já doufám, že spokojený, že se vám to líbí. Užijte si to a my pokračujeme dál a pičíme na polku, který tatíček starost nemývá. No, který tatíček starost nemývá. Je tu spoustu tatíčků, kteří mají starost, dokonce už aj... Já nejsem tatíček, ale mamička, taky mám starost o ty svoje děti, co z nich vyroste, když si představím všelico. Ale já mám tu naději, že jejich tatíček tady sedí za bicíma, a to je veliký hodný kliňas, takže třeba ty děti budou po něm a bude to pohodně. Oj, oj.
Ojojoj. Děkujeme, že pozdrav z Krumsíňanky, to je milé. Přijďte si do zákulisí, je to určitě jak pozdrav z Dýrečanky. A kdyby ne to místo v krku, už pojďte za mnou. Já neřeknu nic, protože Alenka byla, že máme co povědět. Já když jsem tady viděl tu sklenku, tu kořálku, náš dědáček vždycky pravě, chlapče, pamatuj si, kořálka není kyselé zelé. Když se dívá od hlubí,
krásně, to byla milá písnička o moje dědině, tak se jmenuje Moje dědině. A já si myslím, že člověk, i když jako cestuje, nebo se stěhuje, nebo chvilku žije tam, chvilku tam, tak stejně prostě nikdy nezapomene na tu svou dědinu, na takovou tu srdcovku, kde se narodil, kde vyrůstal, kde prožil to dětství, kde má svoje kamarády, svou rodinu a tady toto všechno. A já jsem teda celý život v Lidečku a teď jsem si vzpomněla, nejsem si úplně jistá, jestli to dám dohromady, ale jedenkrát jsme měli za úkol do školy složit básničku. Básničku právě o té naší dědince. A já jsem tehdy potřebovala pomoc a poprosila jsem svého strýca, který sice už je v nebi nějaký ten čas, ale on měl neuvěřitelné básnické střevo, Lidečkovi, ani možná si vzpomenete na strýca Tondu Švirákového. A on tehdy dal dohromady pár takových veršíků, ve kterých se říkalo, že po boku dvě strmé stráně, skoro žádná rovina, mezi nima Lidečko, moje rodná dědina. Na Valašsku měli lidi vždycky život tvrdý, přesto bych ho nevyměnil a jsem na ně hrdý. I kdybych snad ve svém žití pán Bůh ví kam zašel, cestu do své rodné výsky vždycky bych zas našel. A pojďme dál, ať se to úplně nerozněžíme. Co tam máme, pane, o náš umělecký vedoucí? Mám Marista. OK. Mám Marista. Dostanu se dlouhé nohy, dostanu, třeba se přestanu, já nestanu, nestanu, stan malý mám. A nohy tak dlouhé, a kam je dám. Vítám z rohu do rohu, a hledám hodnou polohu, znáte, že nemohu.
krásně, tak to byl Marista a Luboš Maček a Toní Grizzlu, kterého není potřeba přestavovat. A Lidečanka to trošku přeladila teďka do těch jiných melodií, než do Valek a Valčíku. Takže je to fajn dát si někdy aj takovou trošičku změnu do těch jiných rytmů, aby jsme nezůstali pořád jenom na uncaca. Jo. Viděli jste ho, co dělá? Postav se a udělají to znova. On si leští pleš a vyházal prasátka. Ne, on mě chtěl naznačit, jaká skladba další bude, abych se nemusela tak pořád ptát. A ta skladba má název, přesně je to název skladby, kterou může uvést jedině náš umělecký vedoucí. Řekni nám, jaký je ten název. Pozorně poslouchejte, jsou to Rozcuchané vlásky. Nad hlavou. Tak fajn, děkujeme za potlesk. Já se trošku omluvám za tady ty moje mávání, to nebyla žádná jako choreografie, to mě tady obtěžovala vosa. Taková havěť. Teďka v létě, víte, kolik té havěti je? A víte, kolik je jí na cestách cyklistů? To je taková ta silniční havěť, já tomu říkám. Mě to tak vždycky přijde, ale naštěstí, já teda nevím, jestli pan starosta už odjel, ale konečně se podařilo, že tady začne být cyklostezka, která už tady vede jakože z klobouk a potom z Ústí a už to nějak propojili i tady přes Polanku, ale konečně se tady ta cyklostezka staví i přes Lidečko. Takže je tu třeba někdo, kdo přijel na kole dneska? Jo, ale vy jste z Lidečka, to se nepočítá. Jste neměl daleko. To nevadí. Nevím, proč to
to tak dlouho trvalo? Víte, proč to tak dlouho trvalo? Já kecám, že nevím, já to vím. Když jste se potkal Čech, Němec a, já nevím, asi Slovák, máme to blízko na Slovensko, a teďka ten Slovák byl jako celkem hodně bohatý. A oni se mu divili, proč je tak bohatý. On říká, no víš co, já se vždycky rozhodnu, že postavím dálnicu nebo tu cyklostezku a ona má vést jako tak doprava a doleva a tak všelijak. Ale já to neudělám doprava a doleva a všelijak, já to udělám rovně. A tam ty zatáčky, to si zadávnu pro sebe, co na tom ušetřím. Jo, vidíš, jak to tam mělo vést? Tak to, co tam nevidíš, tak to je můj. No. Rakušák se inspiroval. A, nebo Němec, nebo co jsem to řekla, inspiroval se a potom si pozval zase ty dva na návštěvu a byl bohatější než ten Slovák. A taky se ho ptali, jak se mu to podařilo. Onže, no já jsem taky stavil dálnicu a ona měla vést přes obrovský obchvat, ale já jsem to udělal rovně. A taky tam ten kusek, který nevidíš, tak ten jsem si zhrábl pro sebe, proto jsou takový bohatý. No a za nějaký čas přišli do Česka. A nestačili se divit, protože ten Čech měl dvě vily, dva bazény, čtyři auta, Mercedesy, všecko toto měl a oni na něho hleděli, že jak se mu to podařilo. Kde tolik si jako našetřil nebo nakradl, nebo jak se to tady vlastně dělá. A on jim říká, chlapi, vidíte tam tu dálnicu? Oni, že nevidíme. On, aha, tak Oh,
Tak děkujeme krásně, trošku jsme to zpomalili takovým zamilovaným valčíkem, ale vrátíme se zpátky na Valašsko. A když se řekne Valašsko, tak co vás napadá? Jo, jo. Radím to ví, chceš nám to říct? Ne, my to víme všetci, je to Kořálka. Ta správná, čirá, trnková, ale z takových těch pravých trneček, ne to, co zhrabíme, jako pohrabete na dvoře a vypálíte to. To musí být taková ta dobrá trnková. A my jsme minulý týden, nebo před dvěma týdňama, teďka nevím, hráli ve Starovičkách. A tam mě slíbili, všetci mě slíbili, že přijedu. A tak schválně, je tu někdo z těch Staroviček? No, nikdo nepřišel, vykašlili se na to. Jo, vy jste tu! Haleluja! Super! A víte, na čem jsme se tam domluvili tehdy? No, já jsem říkal Bubeníkovi, kde jsem byl. Vy jste to říkal Bubeníkovi. Super. Ještě mě to neřekl. On mě neříká spoustu věcí. Ale víte co? Já mu říkám spoustu věcí a vím, že u něho je to v pohodě, protože on ne, že by jako neuměl udržat tajemství. On umí udržat tajemství, ale on mě vlastně ani neposlouchá, když mu něco říkám, takže je to u něho v bezpečí. Takže jestli jste mu něco řekl. V pohodě. To jsem trošku odbočila zpátky k té slivovici. My vám o ní teďka zaspíváme písničku, která má název Slivovička. Originální. A jestli ji znáte, tak zpívajte s náma. Slivovička, trnečková, najlepší je.
děkujeme krásně, to byla písnička o slivovičce, solo na klarinet měli naši úžasní mladí klarinetáci Krištof a Marek, můžete jim zatleskat ještě. A tam se zpívalo v té písničce, že nám zaručuje do staru užití, no ale jeden dědáček to tak úplně nedopočítal a ten slivovičky trošku přebral. A potom jel dom z té hospody a zastavili ho policajti a dali mu dýchnout. No, on tak jako fukl do toho a teďka na tom přístroji se ukázalo 3:15. A policajt říká, dědo, co to? Ježkovi oči, podívejte se na to, co nám k tomu řeknete. On se na to podívá a říká, ty prďo, 4:15 a já nejistu doma, stará mě zabije. Rychleji než jsme čekali a já vidím, že už se tam muzikanti z Krumsí nějaký pomalu chystají, už aj dcerky tady se nás ptali, jak dlouho ještě budeme hrát, takže nám se asi blíží konec dnešního vystoupení, takže
Já vám moc děkuju za to, že tady jste. Doufám, že se vám Lidečanka líbila, že si třeba aj pořídíte to CDčko, které tam já má to na starosti náš basista Dominik. Jo, on si za to zaslouží potlesk, protože on na ty CDčka dává taký pozor. Tu kasu má na starosti, ukradli mu to jenom raz, takže v pohodě. Takže děkujeme krásně, já se rozloučím, ale ne na dlouho, protože já tady budu ještě chvilečku stát a Lidečanka bude hrát celé léto. Konečně máme zase plné diáře, takže kdybyste někdy viděli na plakátu, že Lidečanka někde hraje, tak jste srdečně zváni a my se na vás budeme moc těšit. A prozatím teda Lidečanka s kapelníkem Petrem Zádrapou, uměleckým vedoucím Dominikem Zdrálem, a zpívali vám Luboš Maček, Peťa Slováková, Toní Gryza. A Luboš Mačková. Děkujeme krásně. Zaspívajte si s náma tu poslední směs a nikam nepojďte. Zajděte si na pivo nebo na něco dobrého. Za zub. Pojďte si tam něco na zub a pojďte si s náma dát poslední směsičku pod kopcem Hostýnem. Thank you.
Děkujeme, že jste zpívali s náma. To z nás to těší. Děkujeme za kytičky, muzikanti, sbírajte se a dáme prostor Krumsíňance, která si nachystá notečky, vezme svoje nástroje připravené a zahraje nám určitě spoustu krásných písniček. Takže dajme jim minutu na to, aby se nachystali a hned jsme tady zpátky za nama. Děkujeme za tím.